Má dlouhý štíhlý zobák, krátký ocas a rychlou chůzi. Všechny moje cesty končily ve Strašnicích. Cože si to dropoval v okno? A neskákejte z balkonu, k tomu se ještě taky dostanu. Byla to průprava na skateboardy? Ani já, ani sponzory mě nikdy nechtěli. Takže zmaltoval cihlama a cementem umíš, jo? Takže metrovej coping, díra, metrovej coping. Teď mi to úplně dojebal.